Krásný den vám přeji. Jmenuji se Jitka Anastázie Mejdl, jsem poradenský psycholog, grafolog, lektor a kouč. Své profesi lektora dalšího vzdělávání se věnuji již 18 let. Zabývám se poradenskou činností v oblasti osobního rozvoje. Také pracuji jako lektor ve firemních kurzech a zároveň i v kurzech otevřených. Pokud byste měli zájem o mé kurzy, vše najdete na webových stránkách, kde máte rozepsané anotace témat, máte tam i návrhy mých seminářů, je tam i ukázka manuálu, které při tom semináři vyrábím, včetně testů. Pokud byste měli zájem o individuální poradenství, jedná se o grafologický rozbor a rozvoj osobnosti. Veškeré informace můžete najít v sekci individuální poradenství semináře. Firemní semináře spočívají v tom, že navštívím osobně vaši firmu, zjistím analýzu vzdělávacích potřeb. Pro koho je seminář určen, jaké téma byste chtěli proškolit, jaké máte vzdělávací cíle a podle toho postavíme seminář pro vaši firmu na míru. Otevřené kurzy bývají většinou kurzy pro konkrétní zájemce. A ohledně individuálního poradenství stačí mě pouze kontaktovat na mé e-mailové adrese a já vám vysvětlím veškeré potřebné informace pro zepsání a analýze grafologického rozboru. Pokud by vám moje nabídka dala smysl, ráda se s vámi potkám u osobního setkání, ráda vás navštívím ve firmě, nebo jakkoliv se s vámi mohu i telefonicky spojit. Mějte krásný den, nashledanou.